nového videa a rád by jsem... Se mnou tady gamer. No, je tu se mnou gamer. Uhu. Vidím všechny gamerovce a taky a Pepsík. Sponzor Pepsi. A Niky. Sponzor Nike. Tady tu máme pěknou party. Já nejsem vlastně gamerovec. Teď jedno, tak a jdem teďka kukat. Mě tu kutat. Máme rozehraný jeden svět. Ale jenže protože my jsme úplně skoro všichni zase hebli na tom světě, takže máme rozehraný. Teď jsme zase začali nový. Já to zničím. Tak a jsme tu. Čekej, ty jsi mi to vzal, že jo? Ten, já jdu vykutat ty přízy. Vím jeho. Hej, pepsíky ve skříni. Jo, jdeme za pepsíkem. Počkejte na mě, pepsík. Tomu je ty nakutý dřevo? Jo. Kolik asi tak? My budeme kutat za tom jinam dřevo, jo, tady. Tak vylezte. Já tady vykutávám všechno. Já. Jdu kutat. Dáte mi nějaký stolný kruče. Nemůžu. A ty z něj nedal ten krafťák. Já? Jo. Ty z něj ho vzal. Tomu dej tam krafťák. Krafťák? Jo. Mám ho, jo. Myšky, já ti ho dám. Vy jste všichni šli do té jeskyně? Jo. Tak asi někam sem, no. Je tu. Já z něho vytvořím to. Počkejte, už jdu zadáme. Jedu do pláče. A tady to. Já ji vykutám. Pokračujte, máme pokud. Budeme tady zatím bydlet? Ne, v žádném případě. V takovém humusu. Jdeme pryč, na starému. Jo, tam nic není. Jo, tak. No, tak můžeš ji zapnout. Jo, tak. Jdem tady něco zničit. Půjdete pak za mnou, já jsem našel jeskyni. Jo, tam u tebe. To si u mě ne, já jdu na druhou stranu, já jsem tam můj profil. Jo. Hele, Halloween, skáta. Wow, tady dýně. Jsou dvě ty dýně. Honzo. Honzo, ty jsi spadl do lávy? Ty jsi byl kde, Honzo? No, ne. Jsi to mají načítat. Honzo, ty jsi byl někde v jeskyni? Mhm. A proč nám o tom nic neřekl? Tak, a kde to je, Miky? Tady je jeskyně. No tak pojďte za mnou, já vím, kde je jeskyně. Já nemůžu se připojit, tak. Tome, počkej, proč se nemůžeš připojit? Nevím. No máš Wi-Fi. Mám Wi-Fi. Počkej, jo, tam je do té jeskyně taky chci, tak. No, tak Nikolas na něj připojený, protože nějak... Zavěš tu ovci tomu? Tak já ho umlátím. Jo, běžte za pepsíkem, už jsem taky... Už se smívám. Jsi náhodou připravený ke kluci kucherovi? Do jaké, to je vyšší nebo to je nižší? Do té vyšší, jak jdu já. Však pojď za mnou. Jo, já jdu tady tak. Wow, tady je uhlí, a tohle. A tady je několik uhlí. Já už můžu. Kluci, já vás vidím, počkejte. Wow, já jsem se prokopal do jeskyně. Čau, Pepsíku, já jsem tady dřív než ty. Aha. Jenom do té nižší. Počkejte, já už vás vidím, kluci. Sláva, ty. Počkej, kde jste? Vidím, já vás nevidím. Aha, vidím. Kde už má torčky? Ty vole! On to nebyl skeleton. Ani, já to mám zase, já mám zase všechny dobře. Já nikdy nic. Prostě vše. Co je to, že jsem
jsme tam dva zombíci a jeden skvěl. Amen, to jsem byl já. Oh, a doteď. Aha, to byl na ten... Aha, ty vago, skeleton to byl konec. Co, díváš se na svou oběť, co? Ježiš, tam je spavner skeletonů. Něco se tam točilo. A navíc tam, je, tam jsou asi další dva skeletony. Tady tam točku. Jo, nahoře jeden skeleton. Já že řekneš, že je tam zlo. Já jdu nahoru zabít toho skeletona. Kdyby jsme hned v prvním to našli železo. Teda... Já skeleton! Hej, skeleton tam jumpuje. To by to nebylo dobrý, ne? Hej, skeleton tam jumpuje. Kdyby jsme hned zazač... Proč? Díky, nemusíš nikomu mlátit. Já jsem do tebe nemlátil. Díky. Díky, no to... No, tady jdeme tady nahoru. Počkej, torčky. Počkej, já jdu jako první a budu chodit s mečem. Aby, nebo já vás budu chránit. Já mám meč. Tak jo. Tak já jdu s... Jo, ulí. A nikoho není, je všech. A železo, ne, neřekl, nechtěl si říct nahoru železo. Aha. No tak železo. Niky, vidíš to železo? Jo. Víš, že já jsem našel železo, wow. No tak už tam žádný není. Tyjo, já mám zase jako první železo. Tak se podívej. Já už mám 7 železo. Já mám 6. To má jdeš za mnou? Jo. Pojď sem, kam? No tady. Já nevím, já jsem teď tam někoho viděl. Man. Tady je skeleton. Tam musí být spavner. Další skeleton. Uh-huh. A oni chodí s tama. No. A i tady. Počkej. Počkej, já ho takhle můžu asi to Přeskoč to. Jo, dobrý, já jsem to přeskočil. Tam jde zomba. Tam něco bude. Tam jo. Něco jede. Počkej. Lasení. Zase si to. Vidíte, to je monster. Ne. V žádném případě to je monster. Tome, tady je konec. Musel se trošku změnit tu. Počkej, Pepsiku. Počkej, Tome, jdeme tam zpátky. Kde je Pepsík? On tam šel na rozcestlí to rol. On... To bylo další skeletony. My jsme se měli držet spolu. No, my ti nemůžeme pomoct. My jdem. Měl jsem se zdržet s ním. Já vůbec nevím kam šel. No já vím, tady dolů šel. Fakt já. Mě nedáš do to. No bude ty nehraješ. On furt nehraje? Tak to. To má pec. Jo, pec, tak to si vyrobím sám. Tak si ho vyrob. Já si tam hned vypálím to železo. O, skeleton tady za rohem. Co, já mám málo uhlí strašně. Tady je hrozně moc skeletonů v této. To no, ta, říkaj, to... že tady není spavner, kámo. Jo, tady, tady bude ten spavner. Tam jde zomba. No. Ty vole. Tady je tajný průchod. Tam spavner nebude. Tam jsme šli, ne? Jo, tam je spavner zombíku. Spavner zombíku. Máme je? No. Já jdu pryč, já se vyprožila jsem. To jdi. Je tady další průchod. Já už jsem nachystaný. Tak. No, tak my už jsme se našli, Tomáš mezi tím umřel, akorát jsme to prostě zapomněli natáčet. Spíš. Kde je? Tomáš to zapomněl natočit. A Honza to nebude k nám? No. Neboli. Neboli. Sponzor Pepsi. To má pac. Ty máš? Nemám. Jo, to jsi vždycky to. Ne to. Neuloží. 7, jo. 8, 9. Protože ten Minecraft, co jsem měla, tak byl lepší. No a místo toho by si... Já už mám pac, rychleji už. A místo toho by si hrál bez nás, jen tak? No, takže 3 železa za jedno uhlí spolu. Tady je to... tady je to nějak tmavý. Jo, dobrý, je to tam, pojď za mnou, tady je počkej, tajný... já si musím ta, dělat armor. Tam je double průchod. Počkej, já si musím dělat armor. A ještě maso jsem. Nazdar. Tome, vidíš ten armor na mě už?
Ne. Jo, ten, jako ten normální, uh-huh. Ten střední, jo. Se ještě upeču steak. Vemeš to mám, tu čestku a tu pec, já nemůžu. Jo, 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 jo. Tak. Mám steak. Sekiru. Myslím si teď. Sekiru. Já nemám krumpor, nebo mám, ale. Počkej ten krvťák na bar. Je pozdě. Promiň. Ale já si ten krvťák semka dám. Jo, no se vždycky. Ahoj, žlomil tam Moniky. Teda ten. Ach jo. Sorry. Nevadí. Počkej, zkus. Ne. Aha. Já tak dále. Jo, no se zase teda krumpáč. Mám po nohy YouTube, jsem se teďka dožrala. Aha. Tak pojď teda, ne? Se, pojďte za mnou. Jo, dobrý, já jsem stal, že je to monstrum, proto jsem tak. Pojďte za mnou. Tady. Počkej, já do první, já mám to. A má někdo krvťák? Sledujte, tady odbož doleva. Pojď doleva. Tady dozadu. Víš? Už tam nic není. Aha. No a pojď. Aha. Tak hele, tady je tří rostě cestí, tak jdeme dolů. Jo, pojď úplně nahoru. Jo, skeleťák. Zabij ho. To vale. Hele, já jsem tě teď nebouchla. Jo, co mu skeleč. Wow, tady bude nějaký uhlí. Jo, ber ho uhlí. Já taky. Jo, ber, já zkusím. Já se budu pomalu brát. Počkej, já se otočím k tobě. Wee, gamer. Peru, pro. Ne, dej si působí. Máte stick? Ne. Já stick nemám, ale mám 21 dřeva. Já mám 3 dřeva a mám 2 styky. Jo, dám ti nejvíc styků, co můžu. A to je 40. Ach jo, já potřebuji styky. To nevadí. Jo, 40 styků. Takže. Já mám přesně 64 torček. To pěkně vyšlo. Tak jdem na to. Jdete za mnou, jdeme nahoru. Hele, to uhlí poberte, uhlí poberte. Já zatím vás kryju. Proč mi vrátil 38? Aha. Kolik mám procent? 34. Mně se to nenabíjí, mně se to vybíjí. Já se to potřebuji nabít přes něco jiného. Ale máte normální nabíječku? No nevím, jestli je to nějaká volná. Je tady volná nabíječka nějaká, Honze? Tak jo, je. Jo, tak můžu? Aha, Tomíno, pojď ke mně. Jo. Je to ona? Jo. Asi jo. No, tak jo, no, tak musím hrát. Nekousná. Tak dáš mi ještě listiky jednou? Protože... Listiky, jo, jo, jo. Má rozbitý mobil. A... Teď si rovnou ne. Tablet nefunguje na něm, ten Minecraft. Ani můžeš třeba i ty torčky. Tak jdem nahoru. Jdem nahoru, Monzo? Tady. Počkej, kde to bylo? No právě, já to taky nemám. Ne, to bylo tady, ještě dál. Tady. Jo, mám to. Jo, tak jak se tam dostat? No, asi tak. Sorry. Aha, já mám ale málo životu. Ale tady je monstra, mi se to nalíbí. Toma, dej tam schody. Já jo, zatím... schody? Jo, jako kdyby. No. Tak tink. Jo. Tink. Já mám nejvíc životu. Tak. Plno? Všechny. No, mně chybí 1,5. A nebo jestli... Chybí 2,5. Mám plno. Ach jo, tady nic není. A já tam. Rozuji. Kolik máš teda ty? Já? Gamerovče. Hej, a nebo si ho vyměňovat ten steak? Já teďka tady hodím gamerovcový steak. Dobrý, já mám steak. Jo? To jsi najes, no? Dobrý, já než to, tak já se najím. Počkejte kluci na mě, já se najím. Jo. Aha, já jsem si tam nevypala. Počkej na mě. Tady bude potřeba zničit ta voda. To není steak. Co, Enderman? Já jsem se lekla. Ježišmarja. Vyzval jsem mu někdo do očí. Ne. Já jsem se tak lekl. Já ho zabiju ze zadu. Dělal jsem se mu do očí. Ubírá mě životy. Jo. Dobrý. O, zumbis. Půjdeme, pojďte za mnou, nebo jdete za mnou někdo? Jo, já. Jo, to má taky? Jo, já jsem to...